Dobrý den, já jsem Martina Štikarovská a v tomto videu bych vám ráda ukázala další aktivity, které si můžete vytvořit s tabulkou. Tentokrát do hodin matematiky. Pokud by vás zajímaly různé hry a úkoly pro děti ještě více, můžete se podívat na můj blog, kde je k tomu článek popisující 20 různých aktivit. Nyní jsme se přesunuli na aktivitu číslo 8, jsou to matematické řady, které můžete využít jak na prvním, tak druhém stupni. No a vytvoříme je velice jednoduše pomocí tabulky o jednom řádku. Já si ji vložím a upravím velikosti buněk pomocí rolovacího menu. Je tam upravit velikost a čtvercové buňky tabulky. Nemusím tedy nastavovat velikost každé z těch buněk zvlášť. Dále už bychom mohli přidat barvu výplně, umístit tam čísla a pomocí geometrických tvarů naznačit žákům, jak postupovat. Pyramidy jsou velice kreativním úkolem jak pro žáky, tak pro učitele na vytvoření. Pyramidy se totiž vytváří po jednotlivých řádcích. Pojďme si to ukázat. Vložím si velice malou pyramidku. Základna bude mít tři buňky, které si změním na čtvercové a zmenším si je. Můžu si už rovnou přidat výplň. V dalším řádku pod základnou budou pouze dvě buňky, takže opět změním na čtvercové. Pohybuju vlastně s tou tabulkou díky čtverečku vlevo nahoře a umisťuju si to právě vedle toho prvního řádku, protože chci porovnat velikost těchto buněk, abych to měla přibližně stejné. Tak, no a v posledním řádku úplně dole, tak tam dáme jenom jednu buňku. Teď už stačí řádky přesunout pod sebe tak, jak patří. A protože tabulky není možné seskupit jako jiné objekty, tak doporučuji předtím, než k této aktivitě pustíte žáky, abyste si uzamkli na své pozici všechny tři objekty z té pyramidy. Ještě pro inspiraci bych zmínila, že tabulku, pokud ji zdigitalizujeme, taky můžeme využít i k písemnému sčítání, odčítání a násobení. A také ke grafickému znázornění obsahu čtverců a tak podobně. Můžeme si z ní totiž vytvořit čtvercovou síť a tady perfektně děti spočítají obsah třeba i trojúhelníka, který teda už je nakreslený přes zdigitalizovanou tabulku. Děkuji vám za pozornost a pokud se chcete dovědět více, tak připomínám opět můj blog anebo potom na webináři, na který se můžete přihlásit přes stránky veškole.cz.